El de David. Dijo la baba. Ya, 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 ya. Aj bacha, ta velká čoro je obličí. Na mašinu. Co taky zkusili? Možná, že ona bere i to ruče, prezidente. Dej jí ruku, normálně, neboj se. Ale ne, ty tam Počkej, až tam někdo mi nadá, vole. Víš, co se mi líbilo? Jak ho dám zvedat. To bylo úplně úžasné. Jak ho dám zvedat. Já se podívám. Amen! Já se ho bojím. Lomíš mi taky strýko. Lomíš mi tady tam. Já ti ulomím. Mama! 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 To je dobře, jak jsem zvědavý. Bukatí na černou obočí. Už nejsou moc zvědavé. Bukatí, tak já se s tebou uměním. Ne, Honzo. To se nedělá. Ale nechtěj, nechtěj. Ne, nechtěj, tady jenom, to ne. Ale jenom tam to vyště se. Ne, ona mě kde. Ona tě má rád. Honzo, ona tím... Nechtěla se očukat. Honzo, ona tím má ráno. Hele, Honzo, čekaj, pak jinak, ať tě takhle stahá, až tě mrzíš. A zkus to udělat. Takový. Já se tím velký bojím za to. Není oblečený. Ta velká je vraživná. Není oblečený.